Tak jo. Dobré odpoledne a vítejte u další přednášky, kde se budeme zabývat technologiemi pro neziskovky. Jak víte, dnes můžeme mimo jiné rozdělit firmy, které jdou čistě po profitu, ale na druhé straně tu máme i neziskovky. Pro takové neziskové organizace může být problém cash flow. Firmy potřebují různé nástroje k tomu, aby mohly fungovat, ale také se lidé musí vzdělávat. V této přednášce nám Jana Olejníková, manažerka programu TechSoup a koordinátorka projektu a vzdělávání, představí TechSoup, organizaci, kde mohou neziskovky získat IT licence, softwary nebo jiné služby zdarma nebo za velice nízký poplatek. Pokud budete mít jakékoliv otázky, tak je směřujte do veřejného chatu a na konci přednášky se na ně vrhneme. Přednáška se bude také nahrávat, takže si záznam můžete pustit klidně znovu. Teď už předávám slovo. Dobrý den, moje jméno je, děkuji Adamovi za uvítání, moje jméno je Jana Olejníková a jsem koordinátorem, manažerem programu TechSoup, který v České republice zastřešuje organizace Sdružení VIA. Tahle přednáška, jak říkal Adam, se bude týkat technologií pro neziskové organizace. Tak já bych začala vlastně představením Sdružení VIA, protože Sdružení VIA jako takové má na starosti řadu v České republice řadu programů. Jedním z nich je tedy TechSoup Česká republika, k kterém se budeme bavit později, a je to taková hlavní páteřní část mé prezentace. A prakticky je to platforma, kde mohou neziskové organizace získat software a hardware pro svoje působení. Dalším programem nebo projektem, který máme v rámci Sdružení VIA na starosti, je vlastně online fundraisingový portál Darujme, který určitě všichni znáte, kteří kdy dáváte finanční dary jednotlivým neziskovým organizacím na jejich projekty. A dalším programem, který vlastně máme pod našimi křídly, je projekt Umsem Umtam, což je platforma, na které se propojují profesionálové s neziskovými organizacemi, kde vlastně mohou neziskové organizace poptávat, pokud potřebují někoho z oboru typu grafiky, typu IT a tak, a potřebují prostě od nich pomoc. Takže od toho slouží portál Umsem Umtam. Spadá pod nás také řada mezinárodních projektů. První je vlastně AI for Accessibility Hackathon, který proběhl letos na jaře a byl vlastně poprvé komplet online v době pandemie. A prakticky je to mezinárodní online hackathon pro projekty řešící přístupnost v nakupování. Letos v něm vlastně vyhrály projekty, které řešily přístupnost bankovek pro občany, kteří jsou nevidomí nebo mají poruchu zraku. A zároveň i myslím, že vyhrál projekt Shelf Inspector, který se vlastně zabývá tím, jak se vlastně lidé s poruchou zraku orientují v obchodě a jak čtou vlastně regály. Tak dalším projektem, který vlastně už máme čtvrtým rokem u nás v organizaci, je projekt, který se jmenuje Meet and Code. Je to vlastně celoevropský projekt, který pomáhá s výukou programování pro děti a mládež. Letošní čtvrtý ročník skončil v září, ale to teď moc ještě dobíhají jednotlivé akce a poprvé jsme měli v letošním roce tento projekt celý online. Tak a na závěr roku nám teď startuje vlastně poslední náš projekt, který se nazývá Akademie mediální gramotnosti a o něm si trošku povíme ještě víc na závěr, kde bych vás ráda do tohoto programu pozvala. Tak to je stručně ke Sdružení VIA a teď více k TechSoupu. TechSoup Česká republika. Tak, jak už jsem říkala, TechSoup Česká republika je vlastně mezinárodní platforma, mezinárodní organizace, která poskytuje software a hardware pro neziskové organizace, to už jste od nás slyšeli, a zároveň fungujeme také jako validační platforma pro cloudové služby a další partnery. Pod našimi křídly zde máme i vzdělávací akce, jednotlivé kurzy pro rozvoj digitální gramotnosti neziskových organizací a také další podpory na projekty na podporu digitálního vzdělávání. Jak vlastně celý příběh TechSoupu se začala psát? TechSoup jako organizace, jako mezinárodní organizace, již má za sebou 33 let svého působení a začíná se jeho historie psát v roce 1987 v San Francisku. Tehdy Daniel Ben Horin působil na pozici IT novináře v jedné z redakcí
A vlastně jsem mu do rukou dostával v té době vlastně ještě diskety, možná už je CDčka se vším softwarem, který vlastně byl do redakce doručen pro to, aby se tam otestoval, ale stejně se vlastně otestoval, napsal se o něm recenze a dál se s těmi programy dál nepracoval. Tehdy se Daniel Ben Horium, který už tehdy působil i v neziskových organizacích, rozhodl, že by bylo fajn tenhle ten software zkusit dát nebo poskytnout neziskovým organizacím a vlastně tehdy prakticky za poštovné začali spolu se svými přáteli rozesílat tento software tak, aby vlastně neziskové organizace se na něj mohly dosáhnout a mohli ho získat a začít vlastně být moderními organizacemi. Zakládají tedy v roce 1987 společnost Compumentor a kromě toho, že se věnují vlastně rozesílání toho softwaru, tak také začínají svoje mentoringovou činnost a výuku IT právě pro neziskové organizace. Zhruba v roce 1996 se vlastně do té celé činnosti zapojuje i společnost Microsoft, která se ten projekt líbí a vlastně se rozhodne, že si na základě zkušenosti Compumentoru založí program, který se bude jmenovat Microsoft Donations, vlastně je to darovací jakoby služba, jakoby softwaru. A tento program vlastně máme do dneška a je byl to jeden z prvních vlastně ucelených programů, kde mohly neziskové organizace získávat vlastně Microsoftí licence a bylo k tomu navázáno i vzdělávání. V roce 2000 se celá organizace, tehdy už poměrně velká, přejmenovává z Compumentora na TechSoup a rozšiřuje se postupně do celého světa. A v roce 2019, což je v loňském roce, už jsme působili ve více jak 236 zemích světa a vlastně na naší palubě bylo více jak milion neziskových organizací. V letošním roce vidíme i u nás, i v celém světě, právě díky epidemii koronaviru, ještě mnohem větší vlastně zapojení neziskových organizací, které mnohem víc než v kterémkoliv roce předtím poptávají vlastně IT služby. Tak a jak vypadal ten příběh TechSoupu v České republice? V České republice, pokud by byla normální situace, bych vás někdy teď v listopadu zvala na desetileté výročí TechSoupu, protože TechSoup opravdu je tady 10 let a byl založen v listopadu. Bohužel veškeré oslavy odkládáme na jaro, ale nicméně můžeme říct, že za těch 10 let našeho působení máme u nás registrovaných více jak 5 000, nebo takřka 5 000 neziskových organizací České republiky. Za tu dobu jsme jim udělili kolem 54 000 licencí softwarových a celková hodnota všech těch darů byla kolem 472 milionů korun. První vlaštovkou, kterou jsme dokázali doručit do mezinárodní sítě, to znamená, že vlastně v rámci celého světa se tento program prodává, je společnost Zoner, nebo respektive Zoner Fotostudio. Můžu prozradit, že už teď chystáme další vlaštovku, která se v tuto chvíli testuje v Americe, jak bude úspěšná a já pevně doufám, že úspěšná bude. A v několika dalších letech už se nám ji podaří uvést i do celého světa, tak aby byla za příznivé ceny dostupná i všem organizacím na celém světě a nejenom v USA. Tak, jak to celé funguje, TechSoup? Jak už jsem říkala, tak je to platforma, prakticky je to, pro někdo bych řekl, možná e-shop, do kterého, když se přihlásíte a projdete nějakým validačním procesem, tak si můžete nakupovat software a hardware. TechSoup jako je organizace, do které se mohou hlásit nestátní neziskové organizace, které jsou registrované v České republice. Prakticky, pokud bychom to vzali de jure, jsou to všechny spolky, pobočné organizace, nadace, církve a zároveň také vybrané státní příspěvkové organizace. To, co musí každá organizace splňovat a vlastně nám to podepisuje, tak říkajíc, je to, že musí být otevřená a nediskriminující. Pokud se vy za vaší organizace rozhodnete k nám vstoupit a registrovat se, tak vám vlastně ještě předtím, než se začnete registrovat, tak si přečtete na našich stránkách vlastně to, kdo je a kdo není oprávněn. To je určitě to první a hlavní vodítko, které vám třeba pomůže, ale myslím si, že v 99% vlastně veškeré neziskové, nestátní neziskové organizace u nás mají dveře otevřené. Tak,
jak tedy ta registrace funguje. Jednak se můžete přihlásit přímo z našich stránek TechSoup Česká republika, ale zároveň se k nám dostanete i přes ostatní služby. My celosvětově pracujeme pro program Google for Nonprofits, to znamená, že ti z vás, kteří mají zájem o tuto službu G Suite pro neziskové organizace od společnosti Google, tak se při registraci dostanou k nám, nebo respektive je vlastně celý ten systém tím doporučí to, aby se zaregistrovali u nás, nebo si u nás vygenerovali tokeny, pokud už jsou u nás registrovaní. To samé platí pro Airbnb, to samé platí pro Slack a v zásadě i pro Office 365. Poté, co se u nás zaregistrujete a my vlastně vaši žádost zkontrolujeme a prověříme, jestli opravdu spadáte do TechSoupu, tak do 5 dní se od nás dozvíte vlastně potvrzení o přijetí organizace, po případě se vás vlastně během této doby zeptáme na to, zda poptáme pro vás ještě další dokumenty, které bychom potřebovali k ověření vaší registrace. A poté, co už se dostanete do TechSoupu, tak vlastně jenom krátce ještě k celé té registraci. Neplatíte za registraci, neplatíte vůbec žádný poplatek a ta registrace je u nás vlastně máte účet otevřený po dobu 5 let. Po dobu 5 let nastává takzvaná revalidace, kdy je potřeba vlastně znovu získat, znovu si požádat o to, aby váš účet byl platný a my znovu ověřujeme vlastně vaše právní náležitosti a i vaše zaměření organizace. Jak už jsem říkala, některé programy a některé části můžete u nás v rámci programu TechSoupu získat zdarma. Jsou to třeba například právě ty zmiňované tokeny pro Google for Nonprofits nebo nově pro Facebook Workspace, Benevity, Airbnb a pro Slack. To znamená, že pokud vy se k nám přihlásíte, tak si v rámci svého účtu generujete potřebné informace a údaje, které pak zadáváte do systému Google, Facebooku a dalších, nebo si u nás můžete přímo tak říkající jako na e-shopu koupit vlastně software, což můžou být třeba licence Zoomu, můžou to být licence Zoneru, mohou to být licence třeba Adobe Cloud, kde se ještě ta cena malinka to liší. Tak, co tu tedy vlastně všechno si u nás můžete nakoupit? Jak už jsem říkala, u nás si můžete získat vlastně produkty společnosti Microsoft, Zoneru, pak jsou to vlastně věci týkající se bezpečnosti ohledně Norton LifeLock a řady dalších a zároveň si zde můžete generovat ty tokeny. Pokud byste se podívali vlastně na nabídku v České republice a třeba na nabídku ve Spojených státech amerických nebo třeba řekněme v Afghánistánu nebo v Německu, tak zjistíte, že ty nabídky se trošku liší ve své šířce. My v České republice máme 30 partnerů, kteří vlastně tady chtějí pomáhat neziskovým organizacím a jejich vlastně CSR program se vztahuje na celý svět. Pokud byste se podívali třeba do té Ameriky, tak zjistíte, že oni tam mají asi 100 partnerů, to znamená, že vlastně americké neziskové organizace si mohou dosáhnout navíc těch zajímavých produktů. K nám se vlastně některé produkty postupně dostávají, ale ne vždy to platí u všech. To, co platí v zásadě, je, že vlastně například, pokud bych si vzala jako příklad třeba Zoom, tak Zoom dostanete za všech stejných podmínek po celém světě, pokud je tam dostupný. To znamená, že naše ceny jsou vlastně v rámci celého světa srovnatelné, že neziskové organizace v Kongu to budou kupovat za tu samou cenu jako neziskové organizace v České republice. Bude se lišit maximálně nabídka jako pestrosti těch produktů. Tak, já když jsem se koukala do našich statistik, co vlastně mají naše české neziskové organizace jako svoje nejoblíbenější produkty, které se u nás nejčastěji nakupují, nebo si je stahují, tak to úplně jednoznačně tam vede Microsoft Office Standard. Pak hned na druhém místě jsou vlastně tokeny pro Google, pro neziskové organizace Google for Nonprofits. A pak už se nám tam dostává Zomer, což je super, že české organizace ještě i podporují vlastně českou firmu. Letošním roce nám narostla takřka raketově poptávka po Zoomu, protože je to logické, spousta věcí se dostává mnohem víc do onlineu. A vlastně ten, kdo je tam na tom 5. místě, je vlastně bezpečnost a to jsou vlastně produkty společnosti na Norton LifeLock.
Tak, za Microsoft u nás najdete, tam je asi vlastně ta nabídka produktů společnosti Microsoft je na našich stránkách asi nejširší ze všech partnerů. Najdete zde jak desktopové produkty, tak i vlastně cloudové služby a vlastně na našich stránkách vždycky najdete i způsob, jak se k těmto produktům vlastně dostat, protože tam jsou dvě různé cesty, které asi teď by bylo možná zbytečné popisovat. Pro ty, kdo neznají Google pro neziskové organizace, tak prakticky je to verze G Suite, profi verze, ale zlevněná, to znamená, je tam posunuté to placení a to poměrně výrazně. Zároveň je tenhle balíček pro neziskové organizace zajímavý tím, že zde získáváte takzvaný Google Grant ve výši 10 000 dolarů měsíčně na Google Ads. Pak také získáváte automaticky YouTube Premium a Google Earth a Google Maps. Takže to je prostě balíček Google pro neziskové organizace, který je vlastně také velmi populární a Google k ní má ještě i řadu dneska školení a videí, co se s tím dá všechno dělat. Tak v rámci naší nabídky naleznete i softwary na úpravu fotografií a videí, co se samozřejmě hodí jak pro vaše webové stránky, tak pro přípravu výročních zpráv a všech vlastně věcí týkajících se vlastně vaší činnosti, ať už to je Zoner, Adobečko nebo Adobe Photoshop. A pak, pokud potřebujete vlastně někde získat peníze pro hosting a pro spravování vašich platform, tak v tuto chvíli v nabídce máme Microsoft Azure, což můžete získat 3 500 dolarů kredit na provozování vlastně vašich služeb. A mezi další zajímavé produkty, které jsem z té naší nabídky vytáhla, je určitě Zoom, kde u nás máte nárok na roční zlevněné licence pro online hovory, konference, webináře, prakticky tak, jako dneska se pořádá tato konference. Pak je velmi zajímavá služba DocuSign, což je služba, kde vlastně vy si můžete online podepisovat veškeré vaše dokumenty. Hodí se to, já nevím, pokud máte řadu dobrovolníků, se kterými potřebujete podepsat vlastně smlouvy a potřebujete to jenom poslat a nepotřebujete se s nimi v dnešní pandemické situaci vídat. No a pak je určitě zajímavým produktem dnešní moderní doby, kdy se začíná hodně pracovat s daty, je Tableau, které můžete využít právě pro přípravu, analýzu a vizualizaci všech vašich dat. Řada našich organizací už to využívá a myslím si, že to je takový moderní trend, jak udělat zajímavě právě vaše výroční zprávy nebo vlastně dát o vašem působení vědět třeba na webu. Rozhodně to patří k vlastně k moderním neziskovým organizacím se zajímat i o tyto věci a o vlastně způsob jakoby reportování zajímavých informací. Tak, v rámci naší služby TechSoupu funguje také podpora, kdy naši kolegové sedí vlastně na technické podpoře na telefonu a na mailu, a to 5 dní v týdnu, vlastně v normální pracovní dobu. Určitě se tam zavolejte, pokud máte nějaké dotazy ohledně registrace a validace vaší organizace. Po případě vám kolega dokáže pomoci také při instalaci jednotlivých produktů anebo hlavně třeba poradit s výběrem těch produktů, co by se pro vás hodilo a který produkt by byl pro vás lepší. Takže pokud potřebujete poradit, tak se určitě na nás obraťte i v této záležitosti. Tak, my máme ještě také sekci vzdělávání, která se postupně rozvíjí v České republice a kterou jsme začali teď na podzim rozjíždět. Nicméně máme vlastně takové dvě platformy. Jedna je celosvětová, která se jmenuje TechSoup Courses, i na našich webových stránkách na ně najdete proklik, což je vzdělávací platforma, která je postavená mezinárodně, jsou tam vlastně určená neziskovým organizacím, a jsou tam kurzy v anglickém a myslím, že dneska i ve španělském jazyce, které vás zdokonalí ve všech vlastně Microsoft skills, to znamená, budete znát Word, Excel, BI, Teams. Dále jsou zde kurzy na Facebook, na Google a řadu dalších produktů. Ve svém jako basicu, ta basic verze, ty základní jako kurzy jsou zdarma, a ty vlastně vyšší už jsou placené, ale i tak ta cena je velmi příznivá.
A my v tuto chvíli vlastně přemýšlíme o tom, že část těch kurzů bychom také překlopili do českého nebo anglického jazyka. Takže to je jako informace do budoucnosti. Na našem YouTubeovém kanále vlastně najdete všechny webináře, které jako organizace jsme v tuto chvíli pořádali. A jsou pro vás volně dostupné, jsou tam vlastně videa, která se týkají Teamsů, používání Zoomu. Tento týden ve středu jsme měli velice úspěšný workshop na téma e-mailu právě s lidmi ze společnosti Ecomail a prakticky pokud chcete používat nějakou zajímavou mailingovou službu a chcete znát tipy a triky na to, jak dělat dobře vaše newslettery, které rozesíláte, tak se na něj určitě podívejte, je tam volně dostupný a můžete se tam rozhodně inspirovat, protože společnost Ecomail třeba dává 50% slevu všem neziskovým organizacím na jejich produkty a služby. A také tam najdete vlastně záznam kurzu online programování pro děti, což je vlastně záznam z kurzu našeho programu Meet and Code, kde se vlastně děti učí programovat, ať už jsou to ozoboty nebo jiné věci, tak tady najdete vlastně záznam toho, jak učit děti v online programovat. Určitě pokud se dostanete k nám, anebo ať už jste jako nezisková organizace, anebo pokud vás tato oblast zajímá, tak se určitě také přihlašte vlastně o náš newsletter, kde jsou články o produktech, typech a vychází vlastně, kolik knih rozesílá každý měsíc. Tak, to je k vzdělávání a teď vlastně k našemu produktu novému, nebo k našemu projektu novému a tím je Akademie mediální gramotnosti, což je opět evropský projekt, který tady rozjíždíme v rámci TechSoup Europe a je to vzdělávací program, který běží vlastně teď od poloviny listopadu až do konce ledna příštího roku a je určen vlastně všem, kdo se zajímají jakýmkoliv způsobem o práci s médií, o práci s informacemi, dezinformacemi a o tom, jak budovat úspěšnou kampaň v dnešní době, kdy vlastně těch informací je přehršel. Takže já bych vás na tento kurz ráda pozvala. Více informací o něm najdete určitě na našich webových stránkách. A já bych vám teď ráda pustila na závěr video, kde vlastně naši tři mentoři mluví o tom právě, co bude jakoby obsahem a na co se můžete těšit. A jak to vlastně celé jako vypadá. Poté dám prostor vašim dotazům, nevím, jestli tam nějaké jsou. Takže já vám teď spustím video, kterým vlastně bych ráda svoji prezentaci zakončila. Tak, to bylo slíbené video. Tak, já dám asi prostor na dotazy. Díky moc, Jano. Přednáška byla opravdu super. Já hned asi navážu na to video, že ty dezinformace, to je opravdu problém. Tam je nejhorší to, že každý vlastně má takovou tu svoji sociální bublinu. Takže já dejme tomu, když hledám nějaké informace o covidu, že dejme tomu, člověk stál ve frontě a ani vlastně vlastně ani se nezaregistroval a najednou mu přišla SMS, že má covid,
A když to všechno začnu vyhledávat, tak se mi to všechno bude jenom, že jo, potvrzovat. Což je opravdu velký problém. A není to jen ohledně covidu, ale i třeba z kurzů a podobných věcí. Já sám vím, když se dívám na nějaké kurzy, tak je tam spoustu jakby nepravdivých informací, ale ti lidi to stejně koupí, protože si k tomu nějaký ten člověk stejně tu cestu najde. To je jako pravda. Já myslím, že to je jako, že práce s informacemi, dezinformacemi a orientace v médiích a rozlišování, vlastně ověřování si všech dat, ať už to je covid nebo cokoliv jiného z běžného života, historických událostí a všech těch věcí, které nás vlastně den co den obklopují, ji se asi stane jednou z dovedností moderního světa, protože si myslím, že nikdy před námi, a i to vlastně všechny výzkumy dokazují, nikdy vlastně před námi nebyly lidé vystaveno takovému počtu jako informací a takovému počtu vlastně dat, ve kterých se museli zorientovat. Vždycky jsme vlastně měli před sebou někoho, komu jsme dokázali věřit, chtěli věřit. A věřili jsme, že má ověřená data a dneska se to vlastně trošku už neplatí. Jo, já tohle sám vidím u sebe. Kolikrát se taky nejsem jistý, čemu teda věřit. A to si člověk pak musí udělat teda svůj vlastní nějaký zdravý úsudek. Jo, jo, já myslím, že zdravé úsudky budou v kurzu v poslední dobu. Každopádně opravdu zvu na ty webináře, zvu na ten kurz, který tam bude a který se vlastně letos bude realizovat poprvé pod naší hlavičkou nebo v rámci TechSoup Europe. Takže určitě se na něj jako podívejte, bude to zajímavý. Takže vlastně link můžou lidi pak najít na vaší stránce, že? Jo, jo, určitě na stránkách Sdružení VIA najdete vlastně rozcestník na všechny naše projekty, ať je to TechSoup, ať je to Meet and Code, anebo ať je to Akademie mediální gramotnosti. To znamená, že tam se dostanete na stránky přímo k tomu programu a tam vlastně by měly být i veškeré informace, které se týkají jednotlivých kurzů, který je k čemu vypsan a tak. Takže tam určitě na našich stránkách najdete úplně všechno. Mm-hmm. A ještě mě zajímá, ty jsi vlastně zmiňovala, že jste měli obrovský nárůst v počtu vlastně registrací skrz ten COVID. A dokázala bys si říct, jak by v procentech, jaký to byl nárůst? Ono se to těžko říká. Asi takhle, já to možná takhle jenom jako zjednoduším. Nám samozřejmě narostl počet neziskových organizací, které se registrovaly, a to řekněme třeba o polovinu. Jo, na tom jaře, zvlášť v tom píku, kdy vlastně najednou se prostě začaly ty lidi pídit po informacích a zjistili, že potřebují vlastně právě ten Zoom, že prostě neví, že potřebují Teamsy, potřebují školení na všechny tyhle ty online věci, tak tam nám narostl obrovský, nebo o 50% určitě vlastně opravdu počet těch neziskových organizací, které se k nám registrovaly, a zároveň také vlastně narostly i objednávky těch už jako registrovaných organizací právě po Zoomu, po případě po Teamsech. Tam vlastně ta poptávka vlastně jakoby velmi tomu pomáhá, ale myslím si, že ten Zoom je dneska známější, jeho organizace mnohem víc už používají právě na online konference. Já myslím, že na tom jaře totiž jsme mnohem víc řešili to, jak se vůbec domluvit a jakým způsobem začít fungovat a komunikovat na dálku, že to byla pro nás taková velká zkouška toho, že najednou ty lidi spolu neseděli v kancelářích, nebyli spolu na jednom místě a potřebovala jste ty lidi vlastně o to víc jako uřídit nějakým způsobem. A teď na podzim se už i veškeré dotazy, třeba co máme na naší podpoře, mnohem víc ty vlastně organizace zabývají tím, že opravdu už dělají profesionální školení, dělají konference a tak, takže vlastně jakoby mají pokrytou tu základní potřebu, potřebujeme se nějak domluvit, protože to už jsme si vyzkoušeli na jaře a tak jsme si vlastně zajistili, jakým způsobem budeme spolu komunikovat, a on to není vlastně jenom samozřejmě Zoom, Teamsy, on vlastně i Google nabízí svoji službu Google Meet pro neziskové organizace, která je vlastně taky jako zajímavá platforma. Takže no, opravdu jakoby ty firmy už si zajistily to, jak se domluvit, a teď vlastně se hodně dává vlastně důraz na to, jak udělat všechny ty naše akce, které jsme doteď měli offlineový. Viděli jsme se taky, jak to teď udělat celý online. Tahle konference je vlastně tím samým případem. Jo, či prostě se hledají způsoby, jak se dostat jako ven směrem k lidem jinak. Jo. A ještě mám dvě takové rychlé otázky. No. Mě se zajímalo, že ty jsi tam zmínila i Airbnb.
jak to vlastně funguje, nebo jak to ty neziskovky můžou využít? Funguje to tak, že dostanu 75% na ubytování? Ne. Airbnb má takhle vlastně svůj projekt, který se jmenuje Airbnb Experience. Myslím, že do češtiny se to překládá jako Airbnb zážitky. A tam, já nevím, jestli to někdo z vás někdy zkoušel, tam vlastně vy můžete svoji aktivitu nabídnout cizincům, že si s vámi můžou užít prostě zážitek. To znamená, že pokud je to nezisková organizace, a já myslím, že třeba tam byly takhle političtí vězňové, kteří měli vlastně organizace politických vězňů, kteří takhle prováděli, myslím, po Jáchymově nebo po nějakých těchto lokalitách, a vlastně oni mohli tento zážitek jako nabízet za nějakou cenu a tím pádem si na svou organizaci vydělávat. A protože normálně vlastně musíte platit nějaký poplatek Airbnb, tak v tomto případě vy ho máte jako nezisková organizace odpuštěný. Myslím si, že normálně platíte kolem asi 20% Airbnb, tam si nejsem teď momentálně jistá. Ale vlastně pokud vlastně vy to chcete jako nezisková organizace a máte to jako součást svého fundraisingu, tak vlastně vy tento poplatek neplatíte. Takže se to hlavně týká právě vlastně těch zážitkových věcí, což pro neziskové organizace, které se věnují, ať už je to nějaká folklorní činnost, ať už je to právě tato historická paměť, ať už to jsou ekologické iniciativy, vlastně cokoliv, kam můžete přitáhnout vlastně ať už české lidi, nebo můžete přitáhnout i vlastně cizince a získat tím peníze na svoji organizaci, tak právě vlastně Airbnb mělo tento program vlastně takhle pro neziskové organizace. Teď samozřejmě v době COVIDu je ta situace trošku jiná, ale každopádně si myslím, že pokud nezisková organizace dokáže fungovat nebo se zamyslet i nad tím, jestli nedokáže takhle něco zpřístupnit cizincům, odlažit v lokalitách, které jsou třeba zajímavé, ať už je to třeba Praha, Jáchymov a tyhle ty věci, tak samozřejmě je to pro ně cesta, jakým způsobem tam fungovat. A ještě jedna otázka. Ty jsi zmínila teda, že máte ještě nějaké kurzy přímo od Facebooku nebo od Google. Jsou ty kurzy přímo od těch společností, nebo to je někdo, kdo to vytváří? Tam je to různé. My vlastně se vždycky snažíme najít toho nejvhodnějšího partnera ve spolupráci právě s tím vlastně partnerem, to znamená, že třeba s Googlem děláme přímo věci tady s českým Googlem a teď chystáme speciálně prostě platformu, kde budou věci určené právě ke vzdělávání ohledně Google pro neziskové organizace. Já pevně doufám, že do Vánoc stihneme to celé zprovoznit, ale třeba v rámci podpory organizací právě ohledně zavádění nebo instalaci Google pro neziskové organizace zase využíváme Google User Group, což je vlastně organizace dobrovolníků, kteří milují Google a všechny věci s tím spojené, a oni nám pomáhají právě, pokud má některá z našich organizací problémy s tím, že tomu nerozumí nebo nedokáže to dobře jako udělat. Takže tam je ta spolupráce různá, i stejně jako by v rámci Microsoftu. Částečně občas školíme s Microsoftem, částečně se obracíme na Microsoft partnery. A co se týče vlastně té globální platformy, tak tam si myslím, že to funguje podobně, ale mnohem víc tam mají, protože to je vlastně platforma, která opravdu vzniká v San Francisku a ty kurzy jsou vlastně tam dělané přímo s lidmi přímo v těch organizacích. Ale jsou teda dneska jako ty TechSoup kurzy globálně, jsou fakt v angličtině a myslím, že dnes jsou už z velké části transformovány i do španělštiny, nebo přeloženy do španělštiny. Tak díky moc. Čas nás už tlačí. A my musíme už se vrhnout na další přednášku. Každopádně, kdyby měl někdo ještě další zájem, tak určitě můžete najít víc informací na techsoup.cz. A tahle přednáška byla nahrávána, takže se když tak můžete na ní podívat ještě znovu. Super, tak, díky moc, mějte se krásně. Naschle. Naschle, no. Ahoj.